příjemné nad Orlicí. Jsem Juraj, jsem z Prešova. Ne, tohle nevím, tohle to zrovna nevím. Asi měsíc z Prahy. Z Prahy. Jsem z Prahy. Jsem z Prahy. Z Prahy? Jsem z Prahy. Jsem z Prahy. A jsem z Prahy. Dneska se mám celkem dobře, akorát jsem hodně unavená, tak už jsem asi měla i lepší dny. Dneska se mám dobře. Mám se blbě, protože tady je sníh. Klouže to. I'm feeling quite good today. A dneska se mám docela špatně, protože mi vršou nohy. Jako vždycky perfektně. Dneska se mám docela fajn, teďka do stěláku, takže v pohodě. Jsem byl unavený, ale mám se dobré. Dneska se mám dobré, protože jsem napísal testy a myslím, že dobré a oběd byl těž fajn. Naprosto nad věcí. Vypiplaná. Člověk bez představivosti, schopný pro banánovou šlupku nechat si koleno vrtat. Vychytraný. Je plný a pasovitý. Kariéra. To asi taky ví, co chce. A umí to dosáhnout, no. Krovatě, jo. Šmaria. Jenom lítal po chodbě sem tam. To jsem asi já. Možná Kačer Donald. Gusta štístkou z Kačera Donalda. To je krteček. Michael Douglas. Já vím. Homer Simpson. Ano, Homer Simpson. Určitě. Strejček z Krumlík, určitě. Já rád Cimrman, jednoznačně. S Forrest Gump. To je ministr financí a ten je opravdu ekonomicky cítící. Takže určitě Krteček, ten uměl rozběhat celou ekonomiku. Řezníka, Krkovičku z Jáji a Páju. Chytrý princ, jeden z těch 3 nápadníků. To když u nás je tma jako v pytli, tak ji v těch pytlích vyvážíme. Protože někteří mocnáři za dobrou tmu dobře platí. Kraklameš dokázal hospodařit opravdu velké území s co nejmenšími ztrátami. Pro mě je to Trautenberg, protože dokázal optimálně využívat lidské i přírodní zdroje. Ale málem se dřel Arči z kůže. Dělat manažera v nějaké velké úspěšné firmě. A co je první dámu? Takový, který mě bude bavit, který nebude moc náročný a za který budou mít hodně peněz. Podnikatel. Zahradníci. Chovatelka koček. Ředitel, manažer a tak podobně. Analytik nebo něco podobného. Project manager. Tělocvik, konkrétně posilka. Těžko říct, ale asi to byl management, protože se mi to dařilo. Marketingová komunikace například. Nevím. Fakt nevím. Jazyky. A kapitálové trhy 2. Asi mezinárodní obchod teďka. Grafika, sazba. Tělocvik. Tělocvik. Přijde mi to stupidní. Já jsem určitě pro, podporuju to. Nechávám mi to chladné. Mrzí mě, že nevyhrávám. Situace. Jestli neuměli vykrát žrát. Společně budeme chutnat jedno z prestižních vín moravských. Je to tam. Sorry, já fakt nevím, sorry. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Plzeňská věž převyšuje kopce. Whisky to je moje gusto. Bez whisky mám v srdci pusto.